Ahoj, pojď se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z Ristellaris z nového DLC Aquatic Species. No, my máme sice Stellaris jako takový za sebou, respektive tuhle hru víceméně, protože jako oficiálně končí v roce 2500 a my už máme 25 let po, ale že jsme chtěli udělat pár věcí na streamu a to se podařilo víceméně, nepodařilo se v takovém měřítku, jakým jsem si představoval, ale to bylo logisticky, řekněme, náročné, tak se to podařilo aspoň v částečném měřítku. Dobili jsme některá území Sildorské říše a ubránili jsme se krolům. Musím říct, že Sildořani nebyli zas takovým jako protivníkem jejich flotily, přestože měli docela dost i lodí. Ne samozřejmě víc jak my, ale nemají málo. Tak jsme stejně silný flotily, když se střetli stejně silný flotily, tak to prostě byla jasná výhra pro nás. Jo, všem to neplatí pro krolské obchodní konzorcium. Tam ty souboje byly mnohem náročnější, dokonce mi rozprášili, a to jako hodně rozprášili, celou jednu moji flotilu. To bylo 14 mých bitevních lodí proti 19 jejich a dopadlo to tak, že z mých 14 zbyla jedna. A my jsme jim zničili jednu, dvě, něco takového. Takže to bylo velmi zajímavý bylo, že se sem přesouvali se svejma asi... My jsme to pak zničili, takže oni už to tady nemají. No, měli nějakých 500 milionů sílu sem, takže já jsem sem přesunul značnou část své flotily po dokončení většiny bojových operací. Došlo k hlavní velké závěrečné bitvě, která rozhodla o našem vítězství. Tyhle ty dvě flotily... Pičkej, já musím být tady. Kde jsi? Tady jsi. Já je má základnu zde. Co tady máme dál? Pičkej. Tam posílám Dekola, ne Dekola, já tam musí být, tak. Tak. A Dekola hodíme sem. Tady bude jeho stanoviště této části. Zde zanecháme jednu flotilu, pravděpodobně tuhle. A tyhle z ty dvě flotily zatím pošleme. Velmi pravděpodobně pošlu sem. Tak. Dobrá. Engineering. Jo, tady dokončíme tohle, to jsme našli v těch troskách. Po krolech, takže tak. Tady se nám dali dohromady dvě flotily. Takže to musíme spojit. Ještě jednu bitevní loď by si zasloužil. Tak, to je Markova flot. Ještě jednu bitevní loď by si zasloužil. Uvidíme, co zbyde. OK, tak to máte takhle. Dobrá, tady stejně já musím upgradeovat stanici. Tady se to upgradeuje, tady musíme upgradeovat stanici, jinak tady je to v pohodě. Co tady? Tady je to dobrý. Jo, počkej, tady mám ještě nějaký bitevní lodě. Jo, ty tam plují, takže to je dobře. Tady máme další flotilu, tu spojíme. Technologie, OK. V komentářích byl dotaz... V komentářích na YouTube byl dotaz, jak zabránit spouře strojů. No, spoura strojů... Roboti. Kap s váma. Máme něco? Ničeho málo? Mouty. Mouty bychom tady mohli udělat. Tam můžou pracovat, myslím, že. Numismatic Shrine. Jako vojáci pracovat nemůžou. Škoda. Možná je přesuneme jinam, spíš asi zatím. Při jiný distrikty tady úplně zatím dělat nechci, tak je přesuneme jinam. Přesuneme je pravděpodobně třeba na tuhle pouštní planetu. Výborně. Tak, spoura strojů, no.
Upřímně, já jsem, to nechci, Sapient Combat AI, to je nebezpečná. Jakákoliv technologie, která je červená, tak je nebezpečná. Může vést k nějaký, oni to tam píšou dokonce, může vést k nějaký nebezpečný situaci. K nějakému eventu nebezpečnému. Hele, už jsme plus 769 energy kredity, to je super. Dobře, jsem trošku tady začachroval ještě s obchodníma cestama. To je občas potřeba si s tím pohrát, jak jsou napojený. Protože tam můžete dost ztrácet a krvácet energy kredity. A případně i spotřební zboží a podobně. Tyhle ty jsou nenapojený na tu naši hlavní cestu. Můžu je napojit takhle? Může napojit takhle přímo, ne? Asi. Jasně. Takhle napojíme. No a tohle to. Tohle by se teoreticky dalo napojit. A rovnou asi přímo takhle. Musím tam vybudovat nějakou obranu. Obchodní. Kam až to pluje, ty bláho? OK, tak jinak, tak to rovnou pošleme domů asi. To je zajímavá. Obchodní cesta a tahle sta. Jo, tak ne, tak to pošleme rovnou domů. Cool. Akorát z toho máme stejně 0%, protože tam je velký pirátství, takže to vyřešíme pomocí stanic. Tady teda odstraníme jedno, dáme tam hangar bay, tyhle hangar bay mají ochranu obchodu 10, ostatní tyhle moduly mají pouze 5, takže to je šikovná záležitost, tady je strašně moc. Jesus. Ten počítač to občas staví fakt zajímavě. Dobrá, tady na mě zautočili piráti, to si jako... Proč? Co to je 1000, tak tam pošleme jednu bitevní loď, asi to stačí. Tak, jasný. Dobrá, vzpoura strojů. No, vzpoura strojů je event, který upřímně, já si nepamatuju, kde, v rámci čeho začíná. Ale rozhodně, když vlastně stavíte roboty, první varianta jsou roboti, pak jsou droid workers a pak mám pocit je ještě jeden krok a ten už způsobuje spouru strojů. Buď tenhle, už droid workers, anebo ještě ten další krok. Teď si fakt nejsem jistý, já jsem za roboty jako takový hrál, mám pocit dvakrát jenom a jednou jsme měli spouru strojů. Takže tím jsem si moc neprošel. Ale vím, že to je tahle série technologií. Pak se rozjede event a já nejsem si jistý, jestli v tom eventu samotným už tomu jde nějak zabránit. Jo, jestli jakmile, OK, máme na svých rukách spoustu strojů, jestli jako můžeme ještě tomu nějak zabránit. Tím si fakt nejsem jistý. Možná dokonce, jak už je to rozjetý, tak bych to viděl, jakože už je prostě hotovo. Ale to bych asi kecal, takže. Proč tady jsou dva volní technici? A já mám dva volný. A proč tady rostou tykaní do prčic? Zrada. To je jedno, já už na to dlabu, já už to nebudu minmaxovat z tohohle hlediska do prčic. Tady je robot, ne, no jasně. Nemůžu to rozšířit? No jasně. Dobrá. Tady se mi srocujou flotily, nebo teda srocujou, tady se mi flotily. My máme 3 flotily, počkáme, až se to rozjede, protože teď míří na různý místa ty flotily tam. Tak, tady potřebujeme administrativní kapacitu, ona se nám za chvilku srovná. Dobrá, takže jo, ta spoura strojů, jakmile je rozjetá, tak fakt nejsem jistý, jak ji zastavit, ale jednoduchý způsob je prostě nedělat pokročilý roboty, že jo? Nedělat droidy. A dál, já si nechávám jenom roboty.
Já si nechávám jenom roboty, kteří pracují jako dělníci. To je možnost, samozřejmě, kterou můžete mít. Částečně se tím člověk pak jako omezuje, protože vlastně můžou roboti pracovat pouze jako klérci, technici, horníci a tady myslím, že můžou pracovat jako i ty anglers. A to tady zrovna nemám. Na jiný planetě možná jich bude víc. Anglers, tady nejsou roboti. OK, tady je 10 horníků. 10 jich je? 10 jich je. Oni možná budou mít jako danou i nějakou prioritu v rámci, že prve půjdou jako horníci, pak půjdou asi jako technici, pak půjdou asi jako klerci, pak půjdou asi jako něco, nevím, jestli to je až takhle. Ale nemůžou pracovat jako vojáci, i když vojáci jsou dělníci. Tím si jsem docela jistý. Ano. 12 robotů. Můžou pracovat zase naopak jako nebo v rafinérii. Tady máme 3 techniky, ty vláho volný. Tady mi postav robot a tohle upgradeuj. Mám někde rafinérie? Tady máme rafinérie. Ale tady nejsou. Jo, počkej, to je gas rafinérie. Počkej. OK. Tak jinak, na té nové planetě mám budovu na plyny, ale to bude jiná budova. Oni jsou dva typy budov na ty plyny. A tam pracují dělníci. Tohle to, jo, gas extraktor. OK, tak jako gas extraktor můžou pracovat i roboti. Takže pozor, jo. To jo, ale gas extraktor, to nemůžete stavit na každý planetě zase, na druhou stranu. Takže to je tahle věc. No. Takže tak. Tak, tady máme 2 flotily krásně. Dobrá, tady si to staví. Výborně. Já jsem chtěl ještě těmhle Stormriderům předat tuhle soustavu, a ji nepotřebuju. Mautula. Offer trade deal, transfer system, Mautula. Je zajímavý, že o to nemají zase takový zájem, jako. Že jim to zase jako tolik. Jako, jo, klidně, proč ne, vezmem si ji. No problém. Ale nadšení z toho nějak. Ježišmarja, já jsem tam poslal výsadek, ty vole, OK, wow, já jsem potřebuji poslat dělníka. Takhle. Dělníka sem potřebujeme poslat. Tady rozhodně postavíme trade hub a upgradeneme to. Tady to upgradeneme. Tady si nejsem jistý, jestli tady fakt potřebuju takovou miliardu trade hubů. Jako ono to tvoří nějaký to, jo, ono to tvoří, ale kolik je tady? A jako trade value tady není zase tak úžasný. OK, nevadí. Mám sem, tohle to, ježišmarja, mám spousta. Pararararara, spousta. Ta Aloyze. Co s tím uděláme? Postavíme nějaký brány. Máme nízkou stabilitu na některých planetách. Všechny nově dobytý planety. My jsme dobili docela dost zase nových planet. Tohle to všechno je nový. 1, 2, 3, to je 5, 8, 9 nových planet jsme dobili. Takže to všechno se terraformuje. To bude chvilku trvat. Nasadil jsem tam nový guvernéry, když takhle dobijete x spoustu nových planet, potřebujete vytvořit sektory, nasadit tam guvernéry, ideálně z začátku, nebo klidně to tam nechat, guvernéry, který budou mít minus kriminalitu. Ono záleží, jak máte energy kredity, protože občas, než si proklikáte k tomu novému guvernérovi, že jo, který má právě to, tak to je na dlouho, ale to už v pokročilý hře není problém, si myslím. A
musíte ideálně, protože záleží, jak máte nastavený populační záležitosti. My máme, že populace, které nejsou... V podstatě já mám nastaveno, že všechny populace dávám do háje. Tyhle brilové mají plný občanství. Wow, ok. Já už to nebudu řešit, jo, upřímně. Já už to nebudu řešit moc. Ale všechny jsou jako undesirable nastavený. Což znamená, kromě robotů, ty jsou servitude, že mi sloužej. Stormrideri, to jsme my. Tady je pár full citizenship, ostatní tykani a varelvivové mají rezidenci. Takový jako horší postavení, ale furt to není špatný. Tím mi unikly ty brilové, ale to nevadí. Počkej, oni preferují Arctic. No, to pak vyřešíme. No, samozřejmě jsem to dokoumal pomocí toho výzkumu těch trosek, no to je jedno. Stačí, že to nebudeme aplikovat, to je v pohodě. OK. Tak, a tady můžeme postavit tu galaktickou, teda tu mega art installation, to na to čekám, to z toho bude achievement. V mlhovině, v soustavě, kde je mlhovina, to musíme postavit. A jak s těma planetama, no když je dobijete a máte nastaveno třeba jako já, že všechny ostatní rasy tam nechcete, protože záleží jak hrajete, jestli hrajete prostě jako xenofilně, tak můžete být vlastně říši tvořenou ze všech možných ras, což je jako ideální z hlediska populace a prostě zaměstnání a tak dále, nebudete s tím mít problémy, to je fajn. Horší je to pak v případě, když co tady postavíme? Že vám to může tvořit různý frakce, může vám to dělat na plechu, je v tom bordel, každá má jinou preferenci, co se planet týče, takže musíte dávat dohromady ty planety. Je v tom bordel, je to moc složitý na správu, jo, na spravování. Takže časem si to člověk chce prostě ulehčit takovýhle věci a snaží se to dělat co nejjednodušeji, což třeba poznáte i taky do budoucna, ale já tady potřebuji taky upgradeovat. Ale když dobijete novou planetu, tak řekněme, když máte nastavený trošku jakoby striktnější populační pravidla, tak se může stát, že prostě spousta populace z té planety zmizí a zůstane tam, jo, tady je taková hezký koláč a spousta těch populací jde prostě do háje. Buď je zabijíte, anebo je odstěhujete. My je stěhujeme pryč. Máme nastaveno stěhování. A to znamená, že tam těch spousty budov vznikne strašně moc volných pracovních míst. To dělá svoji taky neplechu. To je jedna věc. Druhá věc je, že to vlastně ty budovy furt neustále vyžadují nějakou údržbu. To znamená, tahle třeba, když si vezmeme populaci, tak vidíte, že já mám to, tady většina lidí je nezaměstnaných, nebo většina pracovních míst je neobsazených, jo. Tak třeba tady byrokrati. Ty jsou tvořený touhle budovou, administrativní kancly, dva byrokrati tam můžou být. Nemám specialisty, ale kteří by tam pracovali. Ta budova mi prostě žere dva energy kredity, zbytečně. Jo, to samý, tady robotist, tady není nikdo, kdo by vytvářel roboty, proto mi tady ani nevznikají, že jo. To samý technik, to samý klerkové, to samý artisani, technici a pearl driveri, chytači nebo potapeči a chytači pearl. Takže to tam všechno... Vlastně zvyšuje třeba i kriminalitu, myslím, že teď to myslím, má vliv na kriminalitu. Na kriminalitu má vliv spokojenost a stabilita. Každopádně vám to žere suroviny. A je zbytečný tam ty budovy mít, takže já co teďka dělám v posledních několika sériích, je, že vždycky, když dobiju planety, tak zbourám naprostou většinu budov, které tam jsou prostě postavený. Jo, aby tam prostě nebyly, k čemu tam jsou, k ničemu tam nejsou a dlouho tam budou k ničemu, dlouho mi budou žrát spoustu surovin a tak dále a tak dále. Takže lepší je prostě zbourat. Research complete. Oh.
Superfluous Terraforming Equipment. Po dokončení terraformace na Thule. Jsme dokončili už terraformace na Thule. Kde bylo? Tady bylo Thule, že jo? Tady je Thule. Už je to oceánský svět, výborně. Stabilita 32, to je sakra nízký. Ideálně je taky, když to ještě uděláme, když získáte nový planety, tak dát prioritu na enforcery, protože ty snižují kriminalitu. Jak jsem říkal, dá tam guvernéra, který snižuje kriminalitu, a ideálně chcete přesunout z vašich hlavních planet, které jsou plně obsazený populačně, tak tam, i když není tam přebytek populace, tak prostě přesunout ty populace do těch nových planet. Pár, dvě, tři, prostě jenom specialisty, aby tam byly. Tak, tři nový planety jsme teda formovali, paráda. Takže co to je tohle? Pro dokončení terraformace na Thule naši terraformní specialisté zjistili nebo zaznamenali zlatou příležitost. Zbývající terraformační vybavení může být potenciálně znovu použito jako infrastruktura pro planetu. Mohli bychom postavit. Tohle nám přidá City District, tohle nám přidá Industrial, tohle dva generátory, dva mining, dva agriculture, anebo jenom prostě to rozložíme, to vybavení, a 300 minerálů. Já si myslím, že ideálně tam hodíme dva generátory. Počkej, podívám se na tu planetu, jak to tam je rozdělený. Máme tam dva generátory. Tak. Jo, ono už je to postaví, jo, takhle, já myslím, že to přidá district. Tak to je mi k prdu, protože to tam bude volná. Jo, oni se zase přeměnili, okej. Okay. Takže o čem mluvím teďka, jo? Tady je kriminalita v pohodě, ale na nějakých těch nových planetách jiných. Voda, ta kriminalita se tak, kriminalita a stabilita se to srovná, jakmile ty planety, hlavně stabilita se srovná. Jakmile je... která formujete na váš typ, nebo jakmile tam bydlí prostě lidi z vašeho typu. Stabilita je taky tvořená... Psychic to ovlivňuje... Research complete. Ale... Jo, efekty ze stability je, že se tam chtějí lidi bydlet. Vy, co můžete udělat v rámci toho, abyste tam přilákli lidi, tak je distribuovat luxusní zboží, což zvedne imigrační jako přitažlivost toho místa, což je taky dobrá věc. To úplně často nedělám, ale nemusí to být špatný. Tady máme ty enforcery jako policajty, preferovaný zaměstnání, ale jak vidíte, tak prostě ty lidi, ono, to je divný strašně to zaměstnání, oni ho nikdy nepreferují, i když ho mám nastavený jako preferovaný, tak oni tam nejdou prioritně, nechápu, ale dobře. My tam vezmeme ze Stormwallu, tady máme 8, a hodíme tam nějaký enforcery. Oni tam stejně nebudou pracovat, se vsadím. Budou, ok, super, dobrý, tak aspoň, že tak, co nám sníží kriminalitu. Dál, tady kriminalita vůbec už není, to je paráda, to se srovnalo rovnou, tahle planeta, to je krásný. Takže další, tady je obrovská, jo, takže zase, resettle. Vidíte, že ty populace se okamžitě přesouvají, tam jsou prostě různý priority v těch pracovních pozicích, a že já jsem měl 8 populace v tomhle zaměstnání, dvě jsem přesunul a už je tam zase 8, takže někde to muselo vzít, tu populaci, a zase ji přesunout do tohohle zaměstnání. Teď to vezmeme z jiný planety, abychom to nebrali furt ze stejný. Tak to vezmeme z jiný, tady vezmeme jednoho borce. A tady vezmeme dalšího borce. Tak, teďka dáme... Tady kriminalita není tak hrozná, tak tam hodíme jenom jednoho. Enforcera. Což pomohlo. Tady hodíme taky jenom jednoho. Což taky krásně pomohlo. Takže takovýhle drobný jako detaily vám pomůžou okamžitě s tou kriminalitou. Ta kriminalita může být v nově dobitých planetách docela problém, protože může zpomalit jako by to znovu zabydlení a rozvoj a další prostě normální fungování té planety po tom, co ji dobijete. No,
Takže to je takhle, tady máme volného robota určitě, ano, tady postavíme těžařský distrikt, když ho nepotřebuju, nebo tady se vytváří klerkové, jo, tak proč ne. I když tady je strašně špatný trade value, A jo, jak bude vznikat víc, no, to je jedno, postavíme trade district. Tak jeden tenhle a jeden tenhle a bude. Populace je tady dost. Ještě tak tam postavíme nějaký jiný budovy. Surovin máme až kam. Teď otázka, co dělat dál, že jo, tady v téhle hře. Tahle hra je víceméně jako vyhraná samozřejmě, protože když se podíváme na, naše vztahy nebo na naše poměry, co se týče sil, tak jsme samozřejmě nejsilnější. My, co můžeme udělat, je ještě zkusit udělat pár achievementů, to taky půjde. Jsou tam nějaký, který bychom mohli. Já mohu ještě dobít všechny ostatní. Já jsem ještě nikdy se mi nepodařilo dobít kompletně celou galaxii, to se mi ještě nepodařilo. Nevím, většinou mi to přestane bavit ta hra daná, než se tak stane, protože tam už není žádná, řekněme, jako taková ta challenge, jo, už tam není, už to není zajímavý prostě. A zachytili jsme nějaký kontraband, jo, vidíte to, tu kriminalitu je strašně dobrý krotit v těchto z těch, nově dobitých planetách, protože to může být slušná neplecha z toho. Voda se srovná časem sama, v podstatě. Teda, když aspoň něco málo budete dělat. OK, jasně, améby jsou neutrální, dobrá. Není problém. Není problém, no takže to je asi takhle. Storm Raideri, my budeme pokračovat ještě, já nevidím problém, jako si to dál zahrát, protože já nevím, uvidíme, dáme tomu ještě jeden stream, případně to jako zakončíme, ale Stellaris mě poslední dobou dost baví, takže je možný, že ještě rozjedeme další nějakou sérii Stellaris, ale tentokrát jako módovanou, tentokrát nějak jako zajímavě módovanou, abychom to ozvláštili, protože dlouho od Stellaris zase nic nebude, co se týče jako no, obsahu novýho, patch, DLCčko, všechno teďka vyšlo. Takže nic nového v nejbližší době nebude. Proto by bylo fajn si užít Stellaris jako jinak. A to modovaně, což jsem nikdy v podstatě nehrál. A taky jsem přemýšlel o nějaký jako krátký, jednoduchý tutorial sérii na YouTube, kde bych mohl vysvětlit jako základní fakt, jako základní věci, nebudou to typy jak hrát, nebudou to návody jak hrát, jo, nečekejte jako, že jak vyhrát Stellaris, to úplně ne, to já ani osobně úplně nemám rád, tyhle ty typy tutoriálů, který vám říkají vlastně, co máte dělat, abyste uspěli v té dané hře, to si nemyslím, že na to, ať každý třeba přijde sám, ukázat cestu ano, ale vést za ručičku po té cestě to ne. Takže já si říkám, že bychom mohli udělat fakt pro někoho, kdo koupil Stellaris, zapne Stellaris, vidí to poprvé, je z toho úplně paf, neví, co má dělat, tak mu vysvětlit, co vidí tady, co vidí tady, co vidí tady, co k čemu je, na co, když hraje poprvé, nekoukat, co je zbytečný sledovat, protože je tady tolik informací, které prostě nemůžete pobrat v prvních hodinách hraní. A je spousta věcí, na které fakt nemusíte koukat, nemusíte je sledovat. A je zbytečný si tím lámat za tím hlavu. To ono to přijde časem, když vydržíte. Ale fakt opravdu ty základy, že diplomacie, kontakty, co jsou, suroviny, co jsou, k čemu jsou, jak jsou, kde se získávají, planety, jak vypadají, co jsou, kde jsou, co se tady je, jo, a tak dále, tak dále. Takže když tak mi dejte vědět jako do komentářů, vy co koukáte na Stellaris na YouTube, ono asi pravděpodobně to budou spíš vyhledávat úplně jako noví lidi, možná z velké části, třeba to přinutí i nějaký už stávající diváky, aby se zahráli Stellaris, pokud
pokud nehráli. Já neříkám, že Stellaris nějak jako umím úplně jako dokonale. Tady je defenzních platform 112 ze 147, jo? Wow. Ne, ty sakra, ty nemůžu upgradeovat, to jsou Fallen Empire. Já neříkám, že Stellaris umím nějak jako extrémně dobře, určitě se najdou větší experti, který Stellaris umí hrát mnohem líp. Ale myslím si, že jsem schopen tak nějak srozumitelně lidem předat ty základy, aby je pochopili a aby byli schopni tu hru hrát a užít si ji. Takže, admirál Ještěr zemřel. Takže chudák admirál Ještěr. Tenhle admirál už čeká strašně dlouho na svou šanci, tak mu ji dáme. Hany Piles. Dobrá. Nic, z tohle videa je to všechno, já vám děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Uvidíme, jestli to bude poslední video, protože ještě bude čtvrteční stream ze Stellaris a uvidíme, jestli o víkendu je vánoční stream, sobota je vánoční, ok. Tak uvidíme, jestli pak začneme nějakou novou Stellaris sérii modovanou, jestli to budou Hvězdní války, jestli to bude Star Trek, nebo jestli to bude Hvězdná brána, nebo třeba úplně něco jiného, nemožný. A jo, případně já vám moc děkuju za sledování téhle série, jak tady na YouTube, tak na streamech. A pokud už nevíde video a tohle bude poslední, tak ještě jednou díky a uvidíme se zase někdy příště u nějakého dalšího videa, u nějaké další Stellaris série nebo na streamu nebo u jiného videa. Tak čau.